Tak na první kolo Fortuna Národní ligy se těšíme enormně všichni realizák, hráči, v podstatě celý klub, fanoušci. Takže ta příprava nebyla nejdelší, byla řekněme tak středně, všechno šlo směrem do té špičky, do tohoto utkání, tak všechno bylo tomu podřízeno, jak všechny přátelské utkání, tak tréninkový cyklus, kdy jsme už teďka se více soustředili poslední týden i na taktiku a nějakým způsobem samozřejmě i na soupeře, kterým je Jihlava. Jihlava měla přípravu výsledkově hodně zajímavou, pozitivní směrem k Jihlavě, měli dobré výsledky, měli tam zajímavé soupeře, které poráželi standardně. Nějaké zápasy jsme měli možnost zhlédnout, Jihlava je mladší tým, mladší kluci, takže určitě budou běhaví, budou chtít dokázat svým fanouškům taky, že jsou dobře připraveni, že ty výsledky, které měli v letní přípravě, nebyly náhoda. No hrajou doma, hrajou první kolo doma, tak jistě budou chtít vyhrát, no ale samozřejmě musí počítat s tím, že přijede Opava, která tam minulou sezonu vyhrála 1-0 a před minulou sezonu tam vyhrála 2-0. Takže do třetice tam stejně vyhráme taky my.